Hezký pondělní večer, vážení diváci, vítejte u zpráv tady u nás na Barandově. A ta první zpráva je taková. No, Josef Středula, šéf Českomoravské konfederace odborových svazů, už není šéfem odboru. Ten důvod je vnitroodborová zabíjačka, dalo by se říci. Takhle, zcela evidentně jde o boj o moc mezi jednotlivými frakcemi, nebo jak to tam mají udělaný. Už teď ohlásil svoji kandidaturu na předsedu té Českomoravské konfederace odborových svazů, šéf odborového svazu Kovo, asi se přidají další. A te, což by bylo asi normální a celkem zdravé, že v takto mocných organizacích se mění vedení. No tak je to normální. V politické straně se samozřejmě lidé snaží uspět, stát se obecními zastupiteli nebo krajskými nebo dokonce poslanci a stoupat ve stranickém žebříčku výš. To je přirozené. Proto lidé do těch politických stran vstupují. Málo kdo vstoupí proto, aby se stal členem základní organizace a nesnažil se něco změnit. Do odborů lidé vstupují proto, aby je ochránili. Aby ochránili odbory jejich práci, jejich pracovní podmínky, jejich mzdy a tak dále. No a odboroví funkcionáři jsou od toho, aby to prosazovali. Ten důvod, proč Josef Cedula skončil, je ale komický. Jo. V těch stanovách odboru je, že když nezaplatíte členský příspěvek, vaše členství automaticky zaniká. To bývá i v politických stranách a ten důvod je celkem zřetelný, aby lidé nemuseli formálně dělat nějaké kroky a vysvětlovat, proč vystupují z politické strany nebo z odboru. Prostě když nezaplatíte členský příspěvek, vaše členství zaniká. Máte si na to dát prostě pozor. Jo. V době možnosti zadat trvalou platbu do banky a podobně, je překvapivé, že zrovna Josef Středula, šéf odboru, si tohle nepohlídal. On tvrdí, že už to doplatil, že má všechny členské příspěvky zaplaceny a že to bylo jeho lajdáctví. No ale to lajdáctví ho vyšlo draho, protože nemůže být předsedou odboru, když není členem odboru. No takže tím okamžikem, kdy nezaplatil ty příspěvky, tak přestal být členem odboru, tím pádem nemohl být a logicky zanikla jeho funkce předsedy. On tvrdí, že 25. března, kdy se bude konat s něm Českomoravské od, konfederace odborových svazů, bude znova kandidovat, aby to napravil. Ale zvolení teda jistý nemá. Mě tyhle ty vnitroodborový nebo vnitrostranické zabíjačky začínají bavit. Jo. Místo, aby ho odvolali pro nespokojenost z práce, tak vyšťourali s jeho prací, tak vyšťoural ten odborový svaz Kovo, že se opozdil s, se zaplacením příspěvku a normálně ho sestřelili. No dobře mu tak, to je v pořádku, měl si to pohlídat, ale uh, bylo to trochu jako nedůstojný, to si přiznejme. A teď znáte mě mojí vášeň pro statistiky. Pro Českou tiskovou kancelář pro ČTK zpracovala výzkum agentura Ipsos, což je renomovaná agentura na výzkum veřejného mínění a ta, zjistila, ta zkoumala vztah Čechů k Evropské unii, respektive si jsme spokojeni s členstvím v Evropské unii. Tak s členstvím v Evropské unii je spokojenost téměř polovina Čechů. Jo. Velmi spokojenost s členstvím v Evropské unii je 13 lidí. A 34 lidí je velmi nespokojeno. Zajímavé je, že 19 lidí je velmi nespokojeno s členstvím v Evropské unii. To znamená každý pátý člověk. A zhruba 25 je to, jsou spíše nespokojeni. Zbytku je to celkem jedno. Z tohoto pohledu ta podpora členství v Evropské unii tedy není nějak zvlášť vysoká. Jo? Je menší než polovina. Zhruba 47% lidí je spokojeno velmi, anebo spíše spokojeno. Zbytku, to jsem říkal, je to buď jedno, anebo je každý pátý velmi nespokojen a 25% spíše nespokojeno. To možná je docela varování pro politiky, aby lépe vysvětlovali výhody našeho členství v Evropské unii. S fungováním Evropské unie je to podle názoru Čechu ještě horší. Jo. 5% je velmi spokojeno, zatímco 25% lidí je velmi nespokojeno. A 31% spíše nespokojeno. Jo. Takže skoro 60% lidí je prostě nespokojeno s fungováním Evropské unie. To není úplně dobrá vizitka vysvětlování vlády a není to úplně dobrá vizitka Evropské unie. A další zpráva, no, ježdění po dálnici v České republice není úplně dobrý zážitek, zvlášť když jedete třeba v neděli odpoledne přes D1, protože je to většinou ucpaný. Naštěstí těch uzavírek na českých dálnicích je trochu méně, aspoň na těch nejfrekventovanějších. No, nicméně začíná to být poměrně drahé. Před několika dny jsme měli 1. března. A od 1. března se nám zvedla cena dálniční známky. Byl to dost velký skok, bylo to 800 korun z 1500 korun na 2300, ten roční kupon. A pak je tam systém teda těch krátkodobějších kuponů, ale co bychom si povídali, zdražení skoro o 50%. My jsme to nějak přešli, ono to bylo jaksi vysvětlováno zvýšenými náklady na stavbu a rozšiřováním té dálniční sítě a taky délkou jako dobou, po kterou se ta cena nezvedala, no ale ten skok byl skoro o 50%, dobře, dobře. Minister Kupka, v podstatě dva dny, ministr dopravy, Martin Kupka, dva dny po nabití účinnosti toho zdražení, tak oznámil, že od 1. ledna se to asi zdraží znova. Jo. Za devět měsíců se to zdraží znova. On říkal, že to pravděpodobně bude nějak o míru inflace, ale v zákoně to nikde není, tohle to tak jako vypálil. Důležité je, že řekli, že se to zdraží znova že to bude mít jako kopírovat inflaci. Ono to v zákoně není. Vláda vždycky, nebo te parlament teda rozhodne o tom, okolik kolik se to zdraží na návrh vlády jako částku. Teď to bylo 800 korun. Jestli by do toho zákona dali nějaký vzorec, že se to jako zvyšuje o inflaci, tak si to úplně dovedu představit, že by to třeba bylo. 69, 80, že by se to zdražilo. Takže to si spíš myslím, že nám minister Kupka jenom dopředu řek, že máme počítat s tím, že se to zase zdraží a nějak nám to vysvětlej uh, nějak. Asi tou inflací nebo tak, ale uh, už je to dost. Teda. No, mám takový pocit, že musíme počítat s tím, že na rok 2025 si za dálniční známku připlatíme. Můj odhad je, že to bude stát 3000. Další zpráva je o našem zdraví. Ministerstvo zdravotnictví vydalo zprávu, která se opírá o studii té VHO, nebo WHO, Světové zdravotnické organizace, která říká, že v roce 2030, to zná teda za 6 let, bude zhruba třetina Čechů trpět obezitou. Před pěti lety to bylo trochu lepší, asi 26 žen, asi. 30 mužů. Ten podíl obézních lidí s vysokou nadváhou prý tedy bude stoupat. No tak co je obezita, to víte, to co k tomu vede, samozřejmě, také víte, je to nezdravé stravování, prostě příliš kalorií a málo výdeje kalorií, no, tak takhle bych to řekl. Ty kalorie samozřejmě nabíráte jídlem a také samozřejmě alkohol, sladkosti a tak dále. U mužů ta obezita dost často tedy souvisí s nadměrnou konzumací alkoholu, ale samozřejmě u žen také. Je to varující, protože obezita způsobuje v, takřka v 80% vznik cukrovky. S tím každý obezní člověk musí počítat. A pokud s tím něco ne neděláte, jo, to znamená, nedržíte redukční dietu, nesnížíte teda jednoduše počet kalorií a ne nevyrovnáte tedy výdej a příjem kalorií, tak máte dvě možnosti. Tak buď snížíte příjem těch a nebo uděláte současně zvýšíte jak si výdej. Jo? Tak nejlepší, samozřejmě pro hubnutí je snížit výdej kalorií a současně zvýšit výdej, což se teda dělá pohybem. U obezních lidí se ovšem zkracuje průměrná délka života o 7 let. A tohle to by asi mělo být varováním největším. A dnes vyšla zpráva, že 30. a 31. května Praha bude hostit summit NATO. Jo? To znamená, že tady bude velení NATO, ministři zahraničních věcí a další státní představitelé členských států na to. Hovoří se o tom, že by měl přijet i Anthony Blinken, což je ministr zahraničních věcí Spojených států a vrcholní představitelé armád členských států na to. Bude to ten nejvyšší summit. Na podzim bude další summit NATO v Praze. A celé to vlastně má tak připomenout nebo oslavit, 25 let od vstupu na to, ano, už do NATO, už jsme 25 let členy Severoatlantické aliance. Samozřejmě politici to vydávají jako svoje vítězství, jo, zahraniční politici. Jan Lipavský říká, že je to vítězství české, české diplomacie a tak dále. Jana Černochová říká to samé. Určitě se přidají další politici, ale je pravda, že teda 30. a 31. května to bude pro Prahu podsta takhle... České republice tohle vlastně nic nepřinese. Někde se ten summit konat musel, tak tentokrát padla volba na Prahu. Je to určitě prestižní záležitost, že by Praha zvýšila svoji známost. To nevím, Praha je dostatečně známá. To, to že čeští politici si užijí chvilku prestiže, to je asi dobře určitě, jo, protože tyhle ty summity nás při, přivedou nebo zprávy o České republice budou na prvních stránkách Zpravodajských serverů novin na televizních zpravodajství po celém světě. To je, to je fajn. Přímý ekonomický efekt to asi mi nebude, ale mě tak napadá 30. a 31. května. Pokud jako opravdu nemusíte, tak v Praze pravděpodobně nebude úplně nejlepší pohyb. Jo. Já si dovedu představit, že když tady bude, já nevím, kolik ministrů zahraničních věcí, představitelů armáta, tak, co bude dělat česká policie, kolik ulic bude jaksi zataraseno, zavřeno. Které, které ulice budou úplně nepřístupné a jaké budou kolony, protože hold budou vyhrazený pruhy asi pro nějaký vládní kolony s ochrankama. Mě by jenom zajímalo, jestli máme dostatek jako policistů a, a policejních aut na doprovod všech těch účastníků. No asi máme, protože to bychom to jinak neorganizovali, ale v Praze 30. a 31. května nebude průjezdno. Vzhledem k počtu policajtů, který budou na ulicích, zase ale bude bezpečno.